Ahoj, v tomto videu si blíže přiblížíme další z rodinky opravitelných atomizérů systému Genesis či Genesis, kterým je osvědčená AGA-T. AGA-T2. Tak, co je v ní? Takže v krabičce se ukrývá vlastní tělo agáty. Podotýkám, AGA-T2 se dodává bez dripu, takže každý dle svého gusta. Pěkně dílensky zpracováno. Velikost nějakých 53 mm, výška, průměr 22. Takže toto je agáta. Máme tady ještě taky nějaký příslušenství. V balíčku se tedy nachází těsnění centrpinu, jedna matička na centrpin na připevňování spirálky, jeden šroubek do pinu, který se používá na spirálu v případě použití s knotem, dvě těsnění na čepici, jedno těsnění skloněné nádobky z pyrexu, proužek meše a kousek odporového drátu. Takže to je příslušenství, z kterého se dá toto zařízení namotat. Další poznámka. AGA-T2 je dodávána bez námotu, bez setupu. Takže je na každém, jakou variantu zvolí. Čepice je nasazená na těchto dvou gumových kroužkách, takže stačí pouze takto stáhnout. Není už šroubovací a tudíž je velice jednoduché si nastavit přisávací otvor naproti spirále, tak jak je zvykem. Co dál? Z čeho dál se agáta skládá? Zde místo pro přichycení jedné části spirály, zde centrpin, do kterého se připojuje druhý pol spirály. Tento pin slouží k použití z knoty. Samozřejmě je zde plnící otvor, je zde otvor pro meš, je zde otvor pro druhou část knotu, pokud použijeme knot. Je to variabilní, je to na každém, kdo jakou variantu zvolí. My se ještě podíváme opravdu dovnitř, jak to vypadá, takže jedna malinká matička, druhá malinká matička a zde třetí, která nám zároveň drží i centrpin ve své poloze. V této poloze už jde vytlačit. Vrchní kroužek je našroubovaný na prostředním těle. Tak. Zde je silikonové těsnění, které jsem zmínil v příslušenství. To samé těsnění je i pod
nebo respektive mi tady zůstalo na pyrexové nádobce, pyrexové sklo, používané i na laboratorní pomůcky, tudíž zajišťuje čistou chuť. Zde je ještě jedno těsněníčko, které nám těsní zde tenhle ten vršek. Toto je středový tubus, též s těsněním. No a pak už je možné vytlačit centerpin. Zde je též těsnění, které je jedno jako náhradní přiložené. No a tak to je Agáta celá rozebraná, takže já si dám centerpin zpět do své polohy. Našroubujeme středový tubus na doraz. Nasadíme pyrexovou trubku s těsněním. Tak. Nasadíme vrchní čepici s těsněním. Opatrně. Zašroubujeme. Tak. Tímto máme smontováno a připraveno. Ještě zde dám jednu matičku, která nám přitahuje centerpin. Namáčkneme na doraz. Mírně přitáhneme, ať neprocvakneme silikonové těsnění. Dle výšky spirály si potom můžeme upravit i výšku, kde přichytíme spirálku. Tak. Já mám zde připravené namotání, které jsem provedl z proužku meše, opletu a mikrotalu 0,20. Meš mírně ožehnutý, vypraný. A to je asi vše, co je nutné pro toto udělat. Nehledejme v tom žádné zádrhele. Je to zbytečné. Takže takto si zde přichytím připravenou spirálku. Tak, snažím se, abych měl tuto vzdálenost co nejkratší, aby se nám zde nečervenal moc odporový drát, takže to i klidně přiohnu kousek. Dotáhnu. Tak. Jejejejej. To jsem si. Takže znova. Tak. Mám zde nůžtičky někde. Tak, zastříhneme. No a tímhle je tak nějak připraveno k napuštění. Dál ještě mohu
změřit odpor. 1,7 ohmu, krásný. Na mechanice mohu lehce vyzkoušet, jak nám to žhaví. Krásně nám to žhaví. Konce se nám nenapalují. Super. Tak, takhle to musí fungovat na poprvé. Nehledat v tom žádnou vědu. Opět připomínám, nasávací otvor, hulvát naproti spirále, co nejblíže spirálce. Takže můžeme mírně zakápnout. Tak. Přisávací otvor vzduchu naproti spirále. Tak. No a toto je vše k základnímu rozběhnutí agáty. Agáta je namotaná, takže už zbývá pouze naplnit a zkusit potáhnout. Agáta jde naplnit jedním tady z otvorů, které jsou zde k tomuto účelu připraveny. Nicméně já používám metodu plnění skrz mesh. Takže vlastně takto jednoduše nasadím injekční stříkačku a takto jednoduše naplním. No a je to. No a takto je agáta připravená k vapování. Opět pohlídat si nasávací otvor naproti spirálce. No a můžeme zkusit, co s tím mechanika provede. Čistá, nespreslená chuť. Opravdu to funguje. Takže to je agáta. Jak si ji kdo namotá, takovou ji potom má. Těch variant je mraky. Nicméně já jsem zastáncem jednoduchosti. V jednoduchosti je síla, takže mně naprosto stačí tady odpor nějakých 1,4 ohmu, mechanika a pro mé potřeby naprosto funkční. Ať vám agáta slouží, já vás zdravím a někdy u nějakého videa zase se budu těšit. Ahoj.